Kapitola 0 až 20b, strana 13. První cvičení: Přečteme zadání. Přečti, nakresli na osy, spočítej, napiš a odpovídej. Filip dostává kapesné 12 korun na týden, Pepa dostává na týden, O 6 korun více. Jaké kapesné dostává Pepa na týden? Tak Filip. Změníme pastelku. Filip. Filip dostává kapesné 12 korun. 10, 11, 12, to je sem. A celou osu až do 12 obtáhnu. Zapíši 12. Změním pastelku. Pepa. Pepa dostává na týden o 6 korun více. O 6 korun více. To znamená, že on musí mít také 12. Aby mohl mít více, musí mít nejdřív stejně a potom ještě o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest korun více. Kolik pak to je? Takže 12 jako Filip, o šest více, přičítáme šest, 12 a 6 rovná se 18. Takže 18. Pepa, Dostává na týden kapesné osmnáct korun. Takže si ještě připomeneme. O více. Sčítáme. O šest více. Přičítáme šest. Sčítáme šest. Jedeme dál. Sčteme svazek řetkviček, ještě si vezmu pastelku, svazek řetkviček stojí 12 korun a květák stojí o 7 korun více než svazek řetkviček. Kolik korun bude stát květák? Tak jdeme na to. Svazek řetkviček 12 korun. Znázorníme 12. Květák stojí o 7 korun více. Takže květák nejdřív musí stát stejně, a ještě. O jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest, o sedm více. Kolik to je? Tak tady jsem teď zapomněl zapisovat, takže ty řetkvičky. Dvanáct a květák stejně a ještě o sedm více. Dvanáct a sedm rovná se devatenáct. Doplním odpověď, abych odpovídal. Květák bude stát 19 korun. A jdeme ještě na jednu slavní úlohu. Kedlubna stojí 13 korun a okurka stojí o dvě koruny více než kedlubna. Kolik? korun bude stát okurka ke dlubna 13 s názorním obtáhnu zapíšu 13 okurka stejně a teď se musím podívat o kolik více o 3 o 2 koruny více o dvě koruny to jsem se přeřekl takže o jednu, o dvě. Takže to ještě obtáhnu. 13 a o dvě více. Kolik pak to je? O více přičítáme. 13 a 2 rovná se, rovná se. 15. Odpovím. Okurka bude stát 15 korun. Takže ještě jednou o více, přičítáme o dvě více, přičítáme dvě. Tak vrátíme se na stránku a podíváme se na druhé cvičení. Zase přečteme, použij do počítadlo, spočítej a napiš. Tak nyní si dáme matýska, do sedmnáctky, takže takového rychlé, takové rychlé dopočítadlo tady načrtnu. Matýska dáme tak, aby nám ukazoval na sedmnáctku. Z jednotkových pásků si složíte jedenáct a budeme zkoumat, kolik nám ještě chybí do těch sedmnácti. Takže já si myslím, že byste měli vyzkoumat, že 6, 11 a 6 rovná se 17. No a potom budete pokračovat jeden příklad po druhém. Takže jsme si prošli celou stranu 13.